Dobrý den, moje jméno je Katarína Meissnerová a dnešním tématem bude exekuční řízení prováděné soudním exekutorem. Nejprve k právní úpravě. Primární právní úpravou je pro exekuční řízení exekuční řád. Dále zde subsidiárně platí občanský soudní řád, a to v části, která se týká výkonu rozhodnutí. Dále zde máme podzákonné předpisy, a to zejména vyhlášky Ministerstva spravedlnosti, zejména o centrální evidenci exekucí, o odměně a náhradách soudního exekutora, také je zde vyhláška o jednacím řádu pro krajské a okresní soudy, stejně tak vyhláška o postupech při výkonu exekuční a další činnosti. Nevyhneme se také střetu se zákonem o zvláštních řízeních soudních, anebo se zákonem, kterým se stanoví pravidla pro případy souběžně probíhajících výkonů rozhodnutí. Kdo je soudním exekutorem? Kdo může být soudním exekutorem, je výslovně upraveno v paragrafu 1 exekučního řádu, který výslovně stanoví, kdo se exekutorem může stát. Jsou zde jasně stanovené podmínky pro fyzické osoby, které by se chtěly stát soudními exekutory. Jsou zde výslovně upraveny podmínky vzdělání, podmínka bezúhonnosti, stejně tak podmínky potřebné právní praxe a potřebná podmínka složení exekutorské zkoušky. Co dělá soudní exekutor v rámci své činnosti? To je také explicitně upraveno exekučním řádem. Za prvé, exekutor provádí exekuční činnost, to znamená nucený výkon exekučních titulů, a dále provádí další činnost, která je výslovně upravená exekučním řádem. K průběhu exekučního řízení. Exekuční řízení je řízení návrhové, to znamená, vždy se zahajuje na návrh. Tento návrh vždy podává věřitel, který disponuje takzvaným exekučním titulem. Co může být exekučním titulem, o tom si povíme dále. To znamená, exekuční řízení se zahajuje návrhem, který podá věřitel. Dále exekutor musí vždy požádat o pověření exekuční soud. Pokud exekuční soud shledá, že exekuční titul je v pořádku, pak pověří exekutora k provádění exekuce. Až poté, co je exekutor pověřen k provedení exekuce exekučním soudem, může zahájit úkony exekučního řízení. Prvním úkonem v exekučním řízení, který exekutor činí, je takzvaná lustrace. O co se jedná? Soudní exekutor dohledává v databázích, to znamená zejména ve veřejných rejstřících, nějaký postižitelný majetek, který by mohl v rámci exekučního řízení postihnout. Jakmile dohledá soudní exekutor majetek povinného, tento majetek postihne takzvaným exekučním příkazem, to znamená tento majetek zajistí. Poté, co exekutor zajistí majetek, vyzve povinného k dobrovolnému plnění.